Kolegium, mamy 12.02. Tak, zdravíme vás. Ahoj. A jsme live, takže myslím, že by to všechno mělo. 16 lidí na streamu, super, takže my vás zdravíme. Já tě tady vítám. Ahoj. Čau, Romane. Hele, já bych vám dneska chtěla představit mýho hosta. Je to Roman Fučík, Roman Fučík. A já jsem si napsala k tobě něco, takže vítám zde Romana Fučíka, majitele a zakladatele Rainbow Run, vášnivého turistu, který miluje výzvy a Valašské hory, žádné kopce, nebývale skvělého florbalistu, florbalového brankáře, srandistu a bojovníka za zdravý rozum v době covidismu. Dalo by se, jako pěkně. Co na to říkáš? Nemám na to co říct. Šplhla jsem si. Hezky, jako. No a tím to skončilo, takže. Musím dát trošku mikrofon, ať toto. Já se jenom zeptám, jestli nás dobře slyšíte a všechno takhle, tak když tak napíšte, kdyby ne. Možná jste si dneska všimli, já jenom řeknu takovou, jo, takový ty keci okolo. Jenom vám chci říct, že vidíte tam QR kód, takže komu by nešel poslat donate, tak nám to můžete hodit tam na to QR kód, je to normálně v podobě dar na FIO. No, tak jdem na to? Jdeme, já jsem připraven. Jak se ti líbí tady studio? Už jsem říkal, že tady jako fakt musím říct, že to tu máš strašně hezky udělané. Líbí se mi, že fakt je to prostě profesionální tady. Jde vidět, že pár peněz si tady asi utratila. Tak něco málo toto. Ale já mám tady skvělé posluchače a tak, oni mi vždycky s tím něco pomůžou. Mi hodí nějaký donate a takhle. To je dobře. Hele, já se jenom vám ještě takhle řeknu, že kdokoliv chcete na... A dívej, tady Magic Money, ahoj z Bulharska, takže zdravíme, jsme světoví, jak sleduješ, jako si celebrita, to jsem tady ještě neměla. Takhle jako z dálky sledování. Jsem zvyklý. A takhle, a já ještě vlastně k tomu představení jsem zapomněla dodat, že jsi čerstvý táta, relativně, nebo 10 měsíců. No, už to není úplně tak čerstvé, ale ano, no, mám teďkom dcerku. Mm-hmm. S mojí micinkou a jako to je taková radost jako těchto dní. Jako to je krásný, no. Takže covidový děťátko, takový jako. Tak započali jsme to před covidem. Započali jsme to před covidem a dodělali jsme to v covidu. Super. Hele, já jsem si všimla, ty jsi tady něco donesl, jako to. Jo. To je snad nějaký dáreček pro mě. No tak samozřejmě. Já jsem z toho jako úplně unešená. Máme tady takovou micinku. Wow, krásná. Takže doufám, že ti bude. No tak jako... Doufám, že jsem to trefil dobře, to Elko. Hej, ale ovšem ta barva, jako bílá růžová. Já si myslím, tady... že se nám to povedlo. Krásná úplně, já ji pak vyzkouším, no, tak jo. Tak to jasné. Zkusíme ji tady dát takhle nějak, ať jde tady vidět třeba jako logo Rainbow Run, takhle, to by se mi líbilo. Ukaž, jo. No nejde. Ale víš co, to potom na tom, no tak nejde. Já si tady ještě nachystám nějaký věšák a pak ji tam pověsím, jo. A já potom to dám, já to dám určitě do miniatury toho videa, že prostě to krásná mikina mezi, fakt moc se mi líbí. No a poslouchej, když jsme u toho Rainbow Runu, jo, tak jak vlastně vznikla myšlenka Rainbow Runu vlastně, jako kdy tě to napadlo jako poprvé, nebo napadlo to přímo tebe, nebo někoho jiného? No mám to tak, že Micina mi říká, že vždycky to mám zkrátit do minuty, protože ten příběh je trošku delší. Tady ne, tady jsme dlouzi. Super, bo Micina mi to vždycky zakazuje. Ale ta myšlenka vlastně vznikla tak, že já jsem kdysi pracoval u policie, mm-hmm, a už vlastně, když jsem dával výpověď, tak jsem věděl, protože jsem vystudoval rekreologii. Co to je? To je obor na Ostravské univerzitě. Co? Jak jsi říkal? Rekreologie. Rekreologie? Jo, a to je jako něco jako z rekreací? Jo, vlastně mojím úkolem nebo úkolem toho, kdo to vystuduje, tak je, já to řeknu zjednodušeně, bavit lidi. A to už je jedno, jestli na táborech, na akcích a tak dále, takže vlastně já mám vystudované to, čím se živím, no, takže o to je to hezčí. No a vlastně předtím jsem pracoval u policie a říkám si, že už tady už mě stačilo, tady už mě měli dost, už to bylo skoro 10 let. A že prostě fakt chci jít bavit lidi. Já jsem vždycky chtěl bavit lidi už od mala a prostě chtěl jsem být herec a nakonec jsem se stal rekreologem. No. A jeden člověk by řekl, že si tady jako daří, že jako jsi takovej jo, mě to srandista. Mě to baví. Takže jsem říkal, že budu bavit lidi. No a tak jsem dal tu výpověď, šel jsem na pracách, že já vůbec jsem nevěděl, co dál, jako jsem to nechal plynout, ty myšlenky, no a pak jsem odjel na 4 dny do Jirska a tam mě právě jeden kamarád přivedl na tu myšlenku Rainbow Runu, že v Jirsku se něco takového běží, nemají to tam samozřejmě tak udělané jako my, protože já jsem šel cestou festivalu, tam se fakt jenom běhá, ale my jsme
takový barevný festival, bych řekl. A tam to začalo, no, on mi říkal, nechceš to udělat, já jsem mu říkal, že ne, že to prostě dělat nebudu tady v Ostravě, že kdo by v Ostravě běhal v barvách. No jasně, no. No a jak jsem seděl na tom práci, jako jak jsem se vrátil, tak jsem tak projížděl události a v nějaké události, nějaké běžecké, bylo 4000 lidí. Říkám, tak jestli na noční běh jde 4000 lidí, tak mi tam na Rainbow Run musí přijít 5000. No a tak jsem se do toho pustil, já jsem neměl vůbec nic, web jsme neměli, dodavatele jsme neměli, peníze jsme na to neměli, sklady jsme na to neměli, vůbec nic, prostě úplně z nuly. No a tak jsme se do toho pustili a první ročník jako mi dal jako fest zabrat. No a od té doby se to nějak už buduje a nějak jako i ti lidi se potom přidávali a dodavatele a všechno. A myslím si, že už je to teďkom, že už si to našlo u lidí takové to místečko v srdci a že rádi za náma chodí. No. Super, super. Jenom se tady čtu, že tady někdo psal, že je to trošičku potichu, tak už jsem to, už tedy prosím nahlas, je to hrozně potichu. Já totiž, Roman někdy tak jako vy, jo? A mě to tady úplně teďka třeba, jak se já mám rukama, nohama, takže... Jo, teď mi to úplně lítá právě do červených. Takže já to musím trošku hlídat, možná si dám za chvíli i sluchátka, nebo to mělo by to být teďka, mělo by to teďka v pohodě. Já zkusím nehýbat tolik rukama. Jo, ok. No a prosím tě, tak jako to je od kterého roku to je vlastně teda? Od roku 2015. Od roku 2015. A kdo točil první 2015? A první video? Teď nevím, jako kdo to vlastně točil, ale... Hey. Ale vím osoba, která tu sedí, tak... Točila jsi to ty, Teresko, no? To bylo drsný. A to byla vlastně moje úplně jako začátek, že? To bylo drsný. To byl úplně i začátek jako od tvojho nového života, bych řekl. A prakticky i mého, protože vlastně od té doby mi ten Rainbow Run strašně moc změnil život. Musel jsem se naučit strašně moc nových věcí a všeho kolem toho, protože říkám, ta neskušenost a ta naivita tam byla obrovská. Ale od té doby se fakt strašně moc věcí změnilo, člověk se musí k tomu postavit jinak. No a vlastně jsme začali v vozovkách spolu, no. To je hustý, no. Byl takový barevný začátek na zemou. A byly na to, hele, potom nějaký ohlasy, jakože vzpomeneš si něco, co třeba, jakože lidi říkají, tyho, tam byla nějaká psycho, jako kameramanka. Jako musím říct, že to video se líbilo všem. No, to video je fakt jako, myslím si, že jako fakt topka. Samozřejmě v té době si vyčnívala, to prostě... tak to já vyčnívám i doteď, ale... Jo, ale, jako... ale tam to prostě bylo ještě, to si ještě byla vousy prostě a zároveň už si probíhala nějakou tu proměnou. Takže ano, tam si jako vyčnívala velmi, jako tam si myslím, že prostě člověk nevěděl, lidi nevěděli, kam tě zařadit, já si pamatuju, jak i jak já jsem ti poprvé volal a říkám, teď nevím, mám ti říkat Kuvo nebo Teresko, ty ne, už jsem Tereska, dobře, tak si Tereska, jo, takže... Jo, bylo to takový... Já vím, že já jsem tam běhala za těma lidma a jednou mi tam vlastně mi tam dali přímo do obličeje, mi tam chrstli tu barvu a já to mám přímo na kameře, jak úplně tak zapackám tady s tímhle, ale... Jo, tam se prostě, já to řeknu trošku jinak, ale tam se lidi s tím neserou, no, tam prostě ta barva je tam dominantní a hlavně ti lidi se vrací do dětského já. A to oni to tam prostě vidí barvu a prostě můžou to na někoho hodit a někoho zašpínit, zabarvit, ne zašpínit, ale zabarvit, tak jsou úplně šťastní, jako jo, tam vůbec ani vás nemusí znát a jste v bílém, tak prostě na, tu máš barvu a je tam strašně velmi příjemná a pozitivní atmosféra. To jo, jako, to můžu potvrdit, takže no. To mě na tom baví nejvíc. No. No a jak vlastně, jak to bývalo, protože teď je ta doba covidismu, tak teďka to bohužel moc prostě jako neto, ale jak, kolikrát to bylo za rok? Tehdy to bylo jenom jednou? Jo, my to vždycky míváme jenom jednou za rok, ale kdysi jsme ještě měli i další města, Brno a Ústí nad Labem. Ale... To jsem myslela právě, ano. Takže vlastně víc bylo těch akcí, ano, za rok. Ano, bylo víc, měli jsme 3 akce za rok, ale nakonec jsem to stáhnul, protože já mám takový sen. Teď samozřejmě v době covidové se asi tak jenom tak nepodaří, ale chtěl bych mít na Rainbow Runu prostě 20 000 lidí, aby v Ostravě to prostě patřilo mezi fakt úplně špičku, jako prostě mezi top 3 akce, aby už se nám to daří, jako už za náma jezdí fakt celá republika, tím, že to prostě bylo Brno, Ústí nad Labem, tak už za náma jezdí z Plzně, z Prahy, od Jihlavy lidí, jo, prostě z Mostu, z Ústí nad Labem, jako fakt musím říct, že do té Ostravy se za náma kvůli Rainbow Runu sjíždí prostě fakt už ta republika pomalinku. No a ten sen je prostě to fakt dostat jako na těch 20 000 lidí. No a to by byla party, to by bylo hromada. No a když třeba jako se zamyslíš na tím 2015, když to bylo první, tam když jsme se poznali, tak tam bylo kolik lidí tady, vzpomeneš si? To jsme měli zhruba kolem 2500 lidí. Třeba mi to přišlo úplně ranec. A to byl, ano, a vlastně my jsme to dotáhli
před dobu covidovou, to je 2019, tak bychom tam měli 6 tisíc. No, jako 6 tisíc, jako v té dolní oblasti? To je dneska, to se někam to, se to jako tam dá. No, my jsme to museli rozšířit, zvětšit, jo, takže fakt musím říct, že prostě ti lidi, říkám, za náma prostě už jezdí, už to má nějaké jméno, lidi se tam chodí bavit, rodiny s dětma strašně moc, jo, takže... Jasně, jasně. Jo, jako je to fakt dobrá party. Hele, kdybyste chtěli, nebo pokud tady můžu někoho poprosit v komentářích, tak najděte na YouTube video Rainbow Run 2015, jo, 2015, a když tak to tady hoďte, ať se na to lidi můžou podívat, a myslím, že to bude jako na, je to na, a já to mám vlastně na mém, že na Tereze Španělové. Já vím, že to máme i u nás určitě. Jo, no já jsem to tam hledala dneska, já jsem tam člověče nenašla u vás na YouTube, já jsem to tak sjela, ale možná, že to bude v nějakém playlistu asi spíš. Je pravdou, veřejně se přiznávám, no, že neumím s počítačema, neumím s kanálama a vždycky mi to někdo dělá, jako jo, ale tvoje video najdu vždycky, já nevím, jestli je v našem to, já fakt jsem na to úplně Můžu potvrdit, musel jsem tady Romanovi jako dát na jeho telefonu, kde se dá sdílet video, aby mohl pozvat svý kamarády. Jo, no, to není jak mimo mě, tady tohle jako Instagramová, Facebooková doba. Já myslím jako, že v pohodě, že festivalu se daří, takže děláš to, co umíš. Jo, jo, já mám na to fakt, musím říct, že mám štěstí na lidi. A... To můžu potvrdit. Ale jo, je to tak, prostě já si fakt vybírám do týmu většinou lidí, kteří to nedělají pro peníze, ale proto samozřejmě odměna je tam důležitá, ale protože to mají rádi, protože prostě k tomu mají nějaký cít, nějaký vztah k něčemu a to se potom úplně jinak dělá, že? Než jo, člověka jo. Musíš přemlouvat, prostě udělej to. Ne, takhle ti lidi ještě sami v uvozovkách někdy přijou s tolika pěknými nápady, které vlastně jenom čekají na odsouhlašení. No já si potom dostanu ještě k tvý, jako řekla bych možná druhý aktivitě, nebo jak to říct, a to je, já to mám jako napsané jako komiksový tábor, ale nevím, jestli to říkám jako správně, ale to jako rozvede. A tam jako, co jsem si hned na první jako věc, který jsem si všimla, je, že tam jsou fakt jako, zaprvé ti všichni jste jako namakaní, jako ti instruktoři, nebo jak se jim říkáte, těm je vedoucí, jakože jste takový prostě všichni jako vysvalení, krásně, jako ono krásní se, lidi. Ono se to tam nedá, tam se furt běhá na tom táboře. To je prostě... jako, to si rozebereme, ale já tady mám jako každou disciplínu rozebranou. To mě totiž úplně jako dostalo, Nebudu předvíhat, počkáme. No, jasně. Hele, když se člověk jako zamyslí nad tím Rainbow Runem, tak asi jako první, co jsem vždycky přemýšlel, jako co to je za barvy, jako kde se to dělá, jako je to bezpečný, jako ne to, co to je? Je to vlastně kukuřičný škrob. Obarvený potravinářským barvivem. Takže to ani není mouka, jo, že třeba někdo je alergický nálepek nebo něco, takže je to přímo kukuřičný škrob obarvený potravinářským barvivem. Takže jako hypoalergenní, jo? Jo. To se tak jako, jestli to chápu. Jo. A vlastně jednou se mi podařilo, nevím, jestli znaš takové ty skořicové výzvy, jak prostě sní lidi z kořiče a tak. No tak já jsem to nechtěně, jednou jsem si to tak navral, protože jsem zase byl v laufu, tam někde jsem běhal a úplně to. A celé jsem si to dal do pusy. A musel jsem to zapít rychle nějakým pivem, někdo šel kolem, jsem mu čapnul pivo, pak jsem jim to musel vrátit, ale jako musím říct, že ani když to vlastně sním, tak se nic nestane, jo, jako, jako nic se nestane, jo, takže. Jo. Takže je to jakoby bezpečný. Jasné, tak už jsem těch akcí udělal minimálně 10, prostě pak to děláme na táboře a i pro základní školy a všechno a nikdy se nikomu nic, prostě fakt je to zdravé, je to bezpečné. Je to zdravé, zdravé. Pele vitamín. Jo, ježiš, a ty barvičky. Ne, jako fakt červená je pláve, ta karotenu, jo. Máme na to i certifikáty, všechno. Fakt, jo, je to takhle? Jo, je to kde se to vyrábí, tady v Česku nebo někde to bude? To si nechám pro sebe. Jo, takhle, To si nechám pro sebe, protože to mě stálo strašně moc peněz a strašně moc let. To je takový jako know-how vlastně, jo. To nikde neprozrazuje. Jasně, ale podstatně je, že je to bezpečný a hypoalergenní, to je asi jako takový důležitý. Ale jako přece jenom si říkám, jako byl někdy nějaký problém, že to fakt někomu vletělo úplně třeba do očí nebo tak, protože tam je to fakt hodně kontaktní. Vím, že tam prostě... To jsem i já několikrát udělal. Jsem jednou malou dostal i přes držku od jednoho, bo jsem mu to nechtěně, fakt on zrovna přišel na tu akci, ještě nebyl nalazený na té naší vlně a to zrovna jako jestli já cvičím, tak on byl jednou tak větší, tak on vypadní, dobré, kamo, sorry. Tak, ale pak jsme si to vyříkali za zupanáka a bylo to dobré, no ale ze startu vypadalo, že mě zabije, no ale jako stane se, ale já fakt říkám, nikdy se nikomu nic nestalo, nebo máme i hasičaky, kdy to je úplně natlakované, tak jako samozřejmě ten tlak jako neměl by přijít jako
Takže to jsou nějaký asičáky, jako, no, který vy rozeberete, vy to tam jako nasypete, pak to natlakujete, no, jasné, a jedete to. Tam je 6 kilo v tom asičáku a normálně to, to jede úplně. Já vím, to vlastně bylo i na tom prvním, kde no, jsem byla, jak jsme to tam časovali, no, jasné, a vy jste to vlastně v ten jeden moment nad to, no, nad to pustili. Takže to je jako fakt, ale to jsme měli třeba 3, teď už máme třeba 20. To je ústý. Jako fakt by to tam prostě úplně... Podle mě je to den, který by měl být prostě barevný, o barvách, prostě fakt úplně jiný než jakékoliv jiné akce, jo, než, takže na těch barvách se tam fakt nešetří a ten rozpočet na barvy je tam prostě obrovský, obrovský, jako jo, ale ti lidi tam jdou zatím, že, takže je to důležité. No ale tak ta cena se určitě nějak vyvíjela tady tohodle, takže já myslím, že teďka už je to i jako dražší věc, než to stálo na začátku, ne, třeba kolik to stálo v tom roce 2015 a co bylo třeba v tom balíčku? My jsme měli vlastně za 490 korun jsme začínali, jo, před 5 lety jsme začínali za 490. A v balíčku bylo pořád to stejné, co máme teď, tričko, brýle, barvička, barva na trase, plus nějaký doprovodný program. Barva na trase, jakože ti lidi, co to tam, jo, vlastně až udělají tu atmosféru. Ano, vlastně ti lidi, co běží buď 2 kilometry nebo 5 kilometrů, tak probíhají našimi barevnými zónami, kde prostě tam se jede. Fakt 3-4 tuny prostě tam se... Nekecej, to, fakt? To tam jako to je fakt jako masakr, jako říkám, nám tady prostě přijede loj a to vyloží. No a takže ty barvy, a nevím přesně, kde jsme to skončili, počkej, co jsem to chtěl říct. No, to je jedno, že... Dobré, už to šlo. Že tam jsou ty barevní pointy, kde jako... Jo, ty jsi mě ptala na cenu. Jo, jo, na cenu balíčku, ano, a co v ní bylo. Ano, teď jsi říkal, barva, brýle, pak barva na trati. A teďkom vlastně tam máme brýle, barvičku, medaily, samozřejmě zase barvičku do toho, barvičku na trase. No a moc jsme nezdražili za těch 5-6 let, jestli jsme zdražili o 60 korun, myslím, že 550. Co? To stojí pořád takhle? Já jsem měla za to, že už je to jako dražší, ne, že to stojí kolem 1000 koruny, ne, takhle, ne, nebo ne? Ne, ne. A nemáte jako... nějaké exkluzivní balíčky? Máme, nebo... máme potom i třeba gold, že už tam jsou podkolenka, 8 barev. Tak to je možná ono, ne? A ten stojí 990, myslím. Tak, to, tak takhle já jsem to asi, no, asi jako by pochopila. Takže máme jako, jo, my jsme to potom rozdělili do těch balíčků, že lidi, ať si můžou koupit vlastně náš brand, podkolenka a tak dále. Zase to vypadá hezky, jo, to vypadá prostě úplně. Na těch kočkách některých to vypadá fakt, jako fakt to vypadá, prostě myslím si, že to je hezké. Jo, je to dobrý, no. Ale tu cenu držíme prostě pořád dole, ať je to opravdu, ať tam přijde co nejvíce lidí, ať se tam opravdu baví, jo, když vezmu, že tam chodí rodiny s dětma, jo, tak když tam má přijít prostě 4členná rodina, tak nechceme, aby za lístky uvalili 5000 a prostě tam jako seděli a dívali, jo, se, jo, ale jasný. Aby tam vzali ty děti a aby si to tam užili, zábavní zóny, jo, my jsme třeba od toho prvního ročníku do teďka, tak my tam máme zábavní zóny, kolotoče, šíša, vodní dýmky, nafukovací atrakce, to tam vůbec nebylo kdysi. Je to prostě festival, je to fakt, ano, festival. Ano, už jsme to fakt jako povyšili na ten, na tu festivalovou úroveň, a sice jako jenom jednodenní, ale prostě lidi, ať se tam přijdou a ať se tam baví. No, takže to je taková naše hlavní myšlenka, no. Říkám, a hlavně těch 20 000 lidí, no. To je nejvíc, to se jenom musí podařit, až skončí tady ta doba covidová. No to je právě jako, my jsme se o tom bavili trošku, než jsi přišel, a víš, že jsem jako moc nechtěla, ať moc mluvíme, protože jsem tě chtěla mít jako, ano, takhle naživo. Ano, my jsme tu půl hodiny mlčeli. Ano, ale to je vlastně věc, kterou ty teď vůbec neovlivníš, že? Teďka v téhle době prostě nemůžeš vlastně dělat vůbec nic. Děkuju. Jsem hostem Romana Fučíka. Řadu. U Citroenu. Mori Citroenem. Mori Citroenem. No, takže jako, hele, máš nějaký, teďka třeba nějaký provozní, když já tady tohle téma jsem chtěla jako bouchnout spíše potom, řekněme, trošku jakoby později. Tak to jenom ale... na konce. Tak třeba i minulý rok vlastně byl covid a my jsme stejně Rainbow Run udělali v září za nějakých těch hygienických podmínek, z menší účastí lidí, že jsme to prostě nějak museli osekat, nějaké starty, nějakých více bran, a i letos bude Rainbow Run. Akorát asi nebude v květnu, to tak vypadá, protože tady furt jsme v nějakém lockdownu, už ve čtvrté vlně, ale nevím, kdy jsme vylezli z druhé, takže... A máme samozřejmě na září, máme náhradní termín na 11. září, takže... A to zase, to bylo i minulý rok, takhle na září jsme to posunuli a proběhl, takže já si myslím, že proběhne i letos. Super, super. Hele, já tady teďka třeba to trošku jako tady dám prostor lidem. Tady Martina Wolfová se ptá, dá se mikina koupit?
Jasné, dá, ale ne teď. Jak to? Ne, my jsme totiž udělali, my děláme vždycky takové narazové akce a jednou jsme udělali roušky, jednou jsme udělali mikiny a ty jsme udělali před Vánocema, jo, že prostě lidi si je mohli koupit jako dárečky a my si vlastně v této době ani nemůžeme dovolit moc mít zboží vlastně na skladě. Jo, takže já nemůžu prostě vzít a udělat 60 mikin a prostě mi tam ležet jako ty peníze a čekat, až se někdo objedná. Takže my to vezmeme, uděláme limitovanou edici a prostě lidi si objednají, my to necháme vyrobit a pošlem. Jako ještě nějaké mikiny nám ještě zbyly, ještě tam máme. To můžeme udělat na konci, můžeme udělat nějakou soutěž o nějaký ty a můžeme třeba udělat soutěž o mikinu nebo tak něco. Jo, ale když nebude úplně ta přesná velikost, tak se na nás nikdo nemůže zlobit. Jo, takhle. To už nemáme. Musí se trefit do velikosti, co máme. Hele, já myslím, že tady máme samý srdcaře, u mě jsou samý srdcaři, tak rozumíš, a takže já si myslím, že to bude úplně v pohodě. Hele, teďka vlastně, když třeba já mám salon, jsem ti říkala, a tak, já to mám teďka vlastně zavřený, že jo, ale musím platit jako nájmy, tyhle věci, a máš ty taky nějak jako to takhle podobně, nebo jak to vlastně teďka tak máš? To je na tom vlastně úplně, to si lidi neuvědomují, ale člověk musí tu firmu platit pořád, že? Musí platit nějaké úvěry, musí platit nájmy, kde my to máme vlastně všechno uskladněné, musí platit prostě ty lidi, kteří jako pro nás stále dělají, protože prostě pořád se dělá. Jo, to není tak, že by se přestalo pracovat a teď jako sedíme doma, ale pořád se dělá v nějakém omezeném, prostě já tomu říkám takový zazimovaný prostě proces. No a my samozřejmě nemáme nárok na nic, že od státu, protože furt se neví, jestli to bude, nebude a nikoho nezajímá, že my prostě máme náklady. Ale musím říct, že naši věrní nebo prostě fakt ti rainbowňáci, já jim tak rád říkám, tak už teď máme téměř 1000 registrací a prostě pořád se registrují a tak dále. Mm-hmm. Takže vlastně lidé, kteří si teď kupují registrace, tak nám pomáhají tu firmu udržet v chodu. A to je pro nás strašně důležité a jde vidět, že prostě fakt v tom jsou s náma a to ti jako dodává i takovou tu pozitivní energii, že v tom nejsi sám, že prostě fakt máš lidi, kteří prostě se těší na tu akci, jo, že nejsi v tom sám. Jo. A myslím si, že v dnešní době jako mít skoro 1000 lidí na akci jako už prodaných je takový, no to je super. Takový malý zázrak. Jako, jo, takže, jo, jako my jsme takhle šťastní, no, jako, že prostě už říkám, za těch šest let už si ti lidi, šest vlastně, teď už je to sedmý ročník, tak ti lidi už si k nám fakt našli cestu a jsou prostě takový věrní fanoušci, no. Hele, co ta firma jako obnáší? Protože člověk si takhle řekne, hele, tak asi jako nemáte kamennou prodejnu nebo něco, ale jako co takhle jako, je to třeba uskladnění těch barev, nebo je to třeba nějaký marketing, nebo jako víš, jako takhle by mě to třeba zajímalo, jako. Tak, nebo je to vlastně věc, která je vlastně úplně takhle. Ne. Je to přesně jak říkáš. My máme prostě fakt jako třeba už 3 lodní kontejnery úplně plné věcí. Nekecej. Jo, jo. Byť třeba ten tábor, tak Rainbow Run, jo, a to ještě prostě musíme ještě doobjednávat, jo, prostě musí se furt komunikovat, my teďkom čekáme na další zasilku, prostě jak nám přijde dalších 3000 triček, jo, takže jo, pořád se pracuje, ono to prostě, to nemůžete udělat akci prostě pro 6 tisíc lidí, že si řeknete tak, dneska je pátek a příští týden v sobotu by jsem tu akci chtěl. Jo, takže prostě fakt pořád se na to musí pracovat. Marketing, vlastně pořád nám jede na Facebooku nějaká reklama, na Instagramu. Jo, jo. To prostě musí držet takhle v chodu. O Instagram jakoby se nám někdo musí starat, protože já Instagramu vůbec nerozumím. Jasně, no, to už je asi jako jenom pro mladší ročníky. Okay. No, takže o to se nám furt někdo musí starat. K tomu nám furt chodí nějaké faktury. Jo. Prostě pořád něco, jako jo, to fakt jako člověk, jo, teď ještě, aby jsme to dostali do takových třeba extrémů, tak samozřejmě máme i nějaký úvěr prostě v bance, jo, člověk nemohl, jako když nemůže začít jenom takhle z nuly, jo, takže nějaký úvěr, ten se taky musí splácet, jo, takže a to všechno k tomu biznisu patří, no. To jo, no. Jako já vím, že když jsem točila třeba Beats for Love, tak, že vlastně v den, kdy ten festival skončí, tak už vlastně se úplně jede jako na jede novo, nový, už vlastně se všechno jako, všechno se řeší, domlouvá prostě, jako, že to je i třeba na 2 roky dopředu si domlouváš interpreta. To už je velká akce, samozřejmě světová, jo, a ti to tak opravdu mají. My naštěstí na Rainbow zveme hlavně české nebo slovenské kapely a to stačí většinou ten rok dopředu. To znamená, že jestli v květnu se běží, tak třeba duben, květen se domlouvá jako na další rok. Jako, takže. To je super, no.
Tady píše, policista nebaví lidi, Jakub Dolský, nebo takhle. A Martin Raváček píše, ahoj Terko a Romíku, zdravíme tě. Jo, vlastně Martin je můj parťák z Branky a mám tě pozdravit. Tak, Martine, takže Martine, zdravíme tady z Opavy, ze studia. Jak velký tým to pořádá, se ptá Martina Wolfova. Tam na místě to pořádá takových 200 lidí. Kece. Jo, to se fakt nezdá, prostě to máte od stánkářů, kteří tam prostě musí nějakým způsobem zajistit těm lidem catering, jídlo, pití, když máte špatný catering, tak prostě, nebo když máte málo stánku s pitím, tak zase prostě jako lidi úplně, lidi v Ostravě jsou lidé velmi nároční na konání akce, protože těch akcí je tady spousty, mají velký výběr. Že mají mlsný jazyček. Jo, chtějí, ale zase jako ono je to dobře, protože potom díky tomu nás to tlačí. Se to prostě vyšvihne do lepší. Být lepší jako, a lepší a lepší. Takže fakt se to tam maká, ale jako přímo jako ten okruh těch lidí, tak zhruba, říkám, ten rok na tom maká asi 5-6 lidí a tam na místě, já to mám tak rozdělené, že mám manažery, těch je třeba 20 a ti pod sebou mají ještě další lidi a takže jako je to docela kolosto v ten den jako ukočírovat, no ale já si myslím, že se to zvládá, říkám, my jsme poslední negativní recenzi měli, já nevím, v roce 2016 nebo 2017, od té doby fakt, od té doby přísám, že pořád jenom jako samé pozitivní. Dokonce... A co to bylo? Když už to načal, tak pojď. To je tak staré, že to normálně nevím, že jedna je tam úplně závistivá nějaká jako recenze, ale potom myslím, že... Jako něco, že rýžujete brutální peníze. Ne, to byl jeden člověk, co byl úplně takový závistivý. Já si myslím, že ani na té akci nebyl, jenom to prostě... To tak je, když ti většinou jako ví úplně nejvíc, no, přesně, co se tam dělo, a že ti co tam nebyli, ano, takhle. Ale vlastně ti lidi jako nás posouvali dál, já jsem si ty komentáře četl a opravdu lidi, kteří tam byli a kteří prostě nám dali nějaký point, tak jsme ho potom splnili, jo, že třeba sprchy jsme tam zařídili, více stánků, třeba tady tohle atrakce, že chtěli pro ty děti a prostě ti lidi, kteří nám fakt jako hezky a opodstatněně napsali, tak vždycky jsme si to fakt vzali k srdci a začali jsme potom na tom pracovat, jo. Třeba teď se psala bakalářka i o Rainbow Runu už. Super. Právě na rekrologii a taky my jsme měli nějaký dotazník a většina fakt jako úplně spokojení a byly tam malé jako takové pointy, že prostě nevěděli, kde jsou sprchy, jo, nevěděli, kde třeba co je, ale to zase jako musím říct, že my jsme prostě letošní ročník, nám v pondělí změnili místo, kde to mělo být v té dolní, a my už jsme nestihli vytisknout nové mapky, jo. A to jo, je to, jasný, co prostě lidi neví, jo. Já jsem ještě nikdy neudělal akci, kde by prostě všechno od A, jak jsme si to naplánovali do Z, tak aby to tak přesně bylo. Nikdy se to tak nestalo, takže vždycky je tam někde nějaký výkyv a já říkám, my jsme v ten den, nebo prostě těch 5 dní, 7 dní před tu akcí, my jsme prostě jak nějací doktoři, kteří prostě tam fakt, tam jsou akutní věci prostě, jo, a pak je tam nějaká zlomená ruka, tak buď budete řešit ty aktuální věci, co prostě fakt by ty lidi trápili, zvuk, obrazovka, jo, prostě fakt se vám může úplně tolik věcí prostě tam pokazit. Ano, děkuji za to správné slovo, přesně takhle jsem to chtěl říct, pokazit, a to je to, co se tam musí řešit aktuálně. Jo, takže jestli fakt už jsme nestihli třeba dotisknout mapky nebo tak něco, je nám to líto, že ti lidi prostě přišli na akci a nevěděli třeba, kde ty sprchy jsou, nebo je museli hledat, nebo se museli někoho ptát, ale to už fakt normálně někdy přísahám není jako v těch silách toho, jak se všechno tak hýbe, to ovlivní, no. Tak, ale jako říkám, ti lidi mají fakt dobré pointy a vždycky nás to posune dál. Ten feedback je prostě velmi důležitý. Strašně důležitý, takže my jsme fakt vždycky za tu zpětnou vazbu, jo, strašně jsme vždycky za ní rádi a vždycky nás posunula a vlastně díky tomu je ten Rainbow Run tam, kde je, jo, takže. Hele, ty jsi říkal, jak dlouhý tam jsou nějaký různý trasy, že to, jak to běhá, jak to je, jako, jak je to dlouhý, nebo jaký tam jsou trasy? Máme, my jsme vlastně kdysi jsme běhali jenom 5 kilometrů a pak jsme zjistili, že nám tam chodí čím dál tím víc rodin s dětma. Takže jsme museli na to nějak zareagovat, protože fakt, aby 4leté, 5leté dítě běželo 5 kilometrů je moc, tak jsme udělali vlastně Rainbow Run Family a to jenom na 2 kilometry. A to se stačí aj projít a to je prostě, jo, takže i ty děti z toho zase mají zážitek, mají na konci medaily, jo. To je hlavně pro ty malé, jo, ne, že nějaké 15leté dítě běží 2 kilometry a je na konci, já jsem vyhrál. Jo, ale i to se nám stává, jo, ale fakt pro ty malé, oni si to užijou úplně a ty 2 kilometry jim stačí, jo, takže
I to jsme rozšířili, jo, že zase nám tam někdo napsal, že prostě by chtěli trasu pro děti, jasně, tak jsme to zařídili, samozřejmě náklady zase nahoru, že budou dvě trasy, více barev, ale říkám, pořád platí to, že to děláme pro lidi a jsme rádi, když se nám prostě vrací a prostě ten rybou roste. No. Ok, jsi říkal, že tam chodí hodně jako rodin s dětmi a takhle, já jsem se právě chtěla zeptat, jako, kdo tam tak jako máte jako nejvíc, koho tam jestli to jsou třeba... Ženy. Třeba... Ženy? Nejvíc ženských. Přísahám, že tam je, protože my máme vlastně pánský střih a dámský střih triček a tam je normálně 70% je žen. Jako fakt tam prostě... Že se jdou vyblbnout a jo, takhle. Jo, jdou tam jak kámošky, zapíjení svobody holky tam měly, jo, že prostě pro ně je to úplně... Já nevím, jestli ti chlapi v sobě někde mají, já nebudu sobě jazet barvičkama, ale ty, ale ty ženské, ty tam jsou prostě fakt úplně jak u vytržení, prostě to nevidí, jak oni najednou mají radost ze života, děti tam berou, jo, jakože fakt... Za mě prostě je to, řekl bych, ženská akce, no, to je tam úplně nejvíc, jako jo. Jo, to je zajímavý, jako měli se tam ještě něco, jak říkají, za pění svobody, nebo takhle bylo tam ještě něco jako takhle zvláštního, třeba to, co tě překvapilo, co bylo taky nejzvláštnější. Tak jo, tak Micinu jsem tam požádal o ruku, tak to bylo takové... Ne, jo, počkej, je, to bylo takové, v Brně? Ne, to bylo v Ostravě. To bylo, v Ostravě to bylo? No, tak to bylo ještě předtím, než jsme vlastně, potom jsme si udělali to mimčo, tak vlastně to bylo takové nejvíc, ale tak to jsem si udělal svůj takovou show asi. A to zapění, minulý rok tam byly dvě kočky, no, co tam zapěli svobodu. Takže, to je hustý. Je pravda, že já, když jsem tam tehdy byla, tak tehdy jsem ještě nevěděla, na koho jsem. A já jsem vlastně taky poznala jako partnerku, tehdy ještě partnerku. No, no to... říkám, tam prostě, tam, jestli je nějaký chlap svobodný, nebo někdo, kdo hledá, jo, prostě, každý, kdo hledá ženu, a jde na Rainbow, tam ji najde. By mohla přibýt teďka nová jako Rainbow Run seznamka, ne? Třeba, jo, je to možné, jako asi ale to není vůbec špatný nápad, jako fakt říkám, no. Těch žen je tam prostě spoustu. Tak. A já jenom čekám, ve chvíli, kdy chlapi pochopí, že tam prostě chodí ženy, tak nám jednou tolik asi poskočí na všemnost. No, jasné. Ok, hele, snažil se někdo v České republice jak kdyby nějak jako to napodobit a rozjet to po vlastní ose nebo jako, něco podobného? Jo, ze startu jsme měli, první dva, tři roky jsme měli jako strašně moc konkurenčních běhů tady v tomhle tom, ale nakonec všichni odpadli, protože říkám, to je strašně nákladná akce a ten, kdo to dělá pro prachy, nemá šanci, to musíš dělat, že to baví. Jako kdyby to záleželo fakt jako čistě na financích, tak po třech letech už to neděláme. Jo, než jsme se to všechno naučili, než jsme prostě fakt získali nějaké dodavatele a všechno, než prostě jsme tu cenu nějakého toho balíčku prostě srazili dolů, tak nám to strašně dlouho trvalo. Takže všichni odpadli, už tu máme jenom jednoho takového, ale nikdo to nedělá jak my, jako že fakt prostě, že to je festival. Jo, festival od 12 do 12. Nám tam vlastně vystoupili Mirai, No Namey, Kali, Dara Rollins, my už jsme tam fakt měli prostě Majka Spirita, my jsme tam už měli tolik umělců a myslím si, že dobré kapely, jo, že nevím, z čeho oni by to dál jako zaplatili, jo, nebo my to děláme vlastně v dolní oblasti, jo, my tam platíme prostě obrovské jako peníze, no to... za ten nájem, za ten prostor. Taky jo. To mám nachystané právě, jakou roli tady v těchto festivalech hraje jako podpora třeba města a vůbec jako podpora sponzorů, protože si myslím, že na tom jste poměrně jako závislí, co? Tam... Ale třeba to město, jako já jsem slyšel, že oni se za to berou docela jako hříšný peníze za tu dolní oblast. No... Takhle, dolní oblast nepatří městu. Jo, takže to má někdo soukromě. Takže dolní oblast, já si myslím, že ten nájem je tam jako relativně v pohodě. Tam já si myslím, že máme vyjednanou pěknou cenu, ale to není jediné. Jo, tam se musí zaplatit ploty, zaplatit záchody, zaplatit stage, jo, takže jasný. My jenom tady toto je prostě to je vlastně milion. Malej to je vlastně koncert, jak kdybys pořádal, vlastně všechno, že je takhle. To tam fakt všechno musíš mít a jenom prostě tady toto, bez toho, aniž bychom někomu dali ten balíček, tak to stojí milion prostě, jo. To je úlet. Je. My jsme to ze startu nevěděli, takže proto ty první tři roky byly takové jako drastické, ale teď už to fakt všechno máme v tabulkách, víme všechno, co kde kolik stojí, kolik potřebujeme prodat vstupenek a všeho, aby jsme to prostě nějak... propočítaný jako takové. Jo, jo, už to má hlavu. To je totiž takový ten klasický jako přístup lidí vlastně, že teď mají cenu vstupenky, vy napíšete na sítě, bo tam 10 000 lidí a oni 10 000 krát, no dívej se, jaký mají vývar. No jasné, jo, to je všechno. Mají
stavit do kapsy. Ne, to vůbec, prostě říkám to. Jenom, co, jenom to, my to postavíme a je to milion. Pak kde máme umělce, jo, ty lidi si myslí, že ti umělci, že to dělají jestli zadarmo, že to není jejich práce, jo, kde máte prostě ti lidi, kteří tam jsou zaplatit, jo, teď do toho ten marketing, teď do toho fakt ty trička, medaile, barvy prostě. Jako rozpočet na Rainbow Run je někde kolem 3-3,5 milionů. Jako. Nekecej, tak to je síla. Jednodenní 12-hodinová akce a 3,5. Husté. Jo, takže samozřejmě bez partnerů, jak jsi zmínila, tak bez partnerů by to nešlo. To musím říct, že i v téhle době nám partneři zachovali přízeň, jo, že to je pro nás strašně důležité. To mě právě zajímalo, jo? To taky jsem to měla nachystanou, tuto otázku, jako vlastně, jak je to teď, jestli vás jako podporujou, jestli se k tomu nějak postavili, nebo... Je to samozřejmě jiné, když jsem třeba mýval, jsem zháněl nové partnery, jo? Mýval jsem x schůzek, jo, teď v uvozovkách jenom je to o nějakém zatelefonování, poslání nějakého mailu, už prostě není ten osobní kontakt, takže jsem nerozjížděl nové partnery, máme jenom ty dosavadní a ty s náma fungují zatím na úplně super bázi, takže tam je to fajn. Co se týká města, tak o tom se ani radši bavit nechci. To nemůžeš pomětit, abych nebyl úplně asi slušný. Tam jako, tak pojď do toho. Tam musím říct, já jsem dokonce i vypracoval zprávu. Zašel jsem za politikama i za lidma, co prostě sedí v těch komisích. Protože fakt říkám, jako spravedlivé přerozdělování dotací na Ostravě neexistuje. To asi nikde. No. Já mám třeba, pocit. Jako, Říct, že třeba kraj je na tom úplně super. Musím říct, že Moravskoslezský kraj, fakt mám pocit, že tam sedí lidi, kteří to prostě dělají srdcem, rozumí tomu, jo, mají přehled asi o těch i akcích. Jo, jako fakt musím říct, že tam je to v pohodě. Ale Ostrava tam, jako tam, když řeknu, že fakt třeba jsme dostali 20 000 korun. No, jako lidi si myslí, že dotace a všechno, ne, my jsme z Ostravy minulý rok dostali 20 000 korun na Rainbow Run. Přitom je to obrovská, jako vlastně i prestiž pro to město, že? Ano, oni to okomentovali tím, že to je moc komerční. Moc komerční? Takže my to tam takhle jako s tou Ostravou říkám, já jsem jim dal letos. Jaký festival není komerční? Nevím, já nevím, když jsem se jich zeptal, co je komerční, tak mi na to nikdo nedokázal. Neumí to definovat, neumí že? To definovat, že je to jenom taková jako zase... A přitom tam jsou jiné akce, které prostě mají 500 000 dotací a všechno. A třeba jsou pro 1000 lidí a jsou tež běžecké a prostě jsou jenom v centru. A... Takže já jsem říkal a dost, tak jsem vypracoval takovou zprávu, jsem srovnal 3 takové jako v vozovkách největší běhy, když my máme 6000 lidí, oni mají 1000 jako, že prostě proč oni mají 500 000, proč my máme 20 000 a jeden politik mi to jenom tak vzal a tak by to vrátil a řekl, že ho to nezajímá, že my máme moc partnerů, takže my jsme v pohodě. Říkám tak jo, tak díky, nashle. Takže takhle to někdy s Ostravou je a myslím, že příští týden ne. Tuhle středu se myslím rozhoduje o nějakých dotacích, tak já ti pak řeknu. Takže třeba 10. Ty brďo, zaplatíš se celou zdravku. To bude super. Tak ale víš jak to je, mě teďka přišlo od finančáku, mi přišlo 15 000 za měsíc, tak 6 000 pošleš na socku zdravku. Že z těch 32 jako... Ale říkám, jako mi to, já souhlasím s tím, jo, že prostě nemusí rozdávat ty dotace, nebo jako kdyby všechny běhy to tak nějak měly, tak já to prostě beru. No jasně, no, na druhou stranu, já vím moc dobře, kolik na tom městě těch peněz je, jak to se říkám, to řeší, protože jsem dělala párkrát pro město, takže vím, že tam 50 000 korun není žádná částka, absolutně jako žádná. Jo. Ale to nechci jako ani nějak, jako říkám, jediné, co mi prostě fakt jako tady v tomhle tom vadí, je nespravedlnost. Když dají všem stejně, dobře, tak prostě OK, ale jestli někdo vyčnívá a nesáhá ti ani po kotníky, tak prostě to ti vadí. Jako, no jasně, ne. Ne, já říkám, jediné, co bych chtěl, by byla ta spravedlnost. No. Mm-hmm. A tam mi tam chybí. No. Hele, spravedlnost a logiku v dnešní době nehledej. Hlavně logiku v dnešní Hlavně době. Logiku. Já jsem ráda, že to říkám. Že já to říkám už prostě půl roku, říkám, tady to, co se všechno kolem nás teď děje, hlavně to nehledejte logiku. Ne, to... Hledejte v tom všechno, jenom ne logiku. To tak je. No, to je... Já mám jedno také přísloví, že všechno zle jednou skončí. I tohle musí jednou skončit. Je. I druhá světová válka skončila, i jiné války skončily, a jiné pandemie skončily. Všechno prostě jednou skončí. Ale nevím, jestli dobře nebo špatně. Minimálně i ten život jednou skončí náš, tak třeba to bude tenhle konec. To mám druhé takové, prostě, že od chvíle, vlastně, když se narodíme, tak umíráme. No tak to je, no. No to je, ano, tak to je. A jenom na nás, jak si to umírání prostě zpříjemníme. Okay, to je dobrá myšlenka, no.
Hele, Jakub Gdolský tady píše, je to takový lepidlo, jako asi má, když to dostaneš do obličeje, že je takový lepidlo. Filip nevěděl, píše Rainbow Runny boží a Román je nejlepší pán. Tak to je Filasek. Zdravím ve Zíhu. Jo, to je zase takové vinařství Aurora a byli vlastně i letos tam byli. Mm-hmm. A vlastně Filipek jezdil i do Brna na Rainbow Runny. Mm-hmm. A tam jsme se seznámili, protože jedou tak do davu, tak hodil k šiltovku a já jsem vždycky tam takový pojašený a od té doby jsme vlastně kamarádi, my jsme přijeli za ním a na to vinařství se podívat. Super, a všechno, takže, super. Takže to kamarádství jako se propletlo až tam někde z jihu, až zase ve Hrdivou Ránu. A teď ještě mám vlastně kočku Kaču až za Vířova, takže vlastně on je takhle, tady úplně, takže to má tady. A oni mají vinařství? Oni mají tam vinařství. Takže Filip nevěděl, a ty, jak se to skloní? Filipe to nevím, nevěděli. To nevím, Filipe, zvu tě tady do pořadu a vem prosím tě nějaký výběr z bobulí a ještě je ten pozdní sběr, ať je sladší, mám rád takový ty sladší vína, víš, skoro žledový. Vem všechno, ale nevoz tu ty vína, co máte pro Pražáky. Ty tu nevoz. Ne, bože můj, ne, všechno jenom ne to, co je pro Pražáky, jo? Bojnagu vidíš. Ale jako takový ty, počkej, jak se tam říká, jakostní a výběr, ne, on nám to napíše určitě, Filip nám to napíše. Filip o tom musí vědět všechno, dokonce tak, jak já mám vlastně vystudovanou školu, co se týká jako bavení lidí, tu rekre. No, tak to je dobré, když tak. Jo? Už nechceš, jo? Ne, já ti nechám, jako. Tak vlastně on z brachu mají vystudovanou vinařskou školu, já jsem nevěděl, že vysoká škola vinařská. Takže oni to mají takhle vystudované a jako... Jsou fakt jako dobří v tom, no. Hele, tady píše Vít Huber, píše návštěva takové akce by měla být v současnosti povinná. Lidem dnes chybí pozitivita a toto pozitivní myšlení jednoznačně podporuje. Souhlasíme. Jo, to, souhlasíme. Ale to my říkáme všem, jakože fakt tam prostě se lidi stavají dětmi, prostě fakt se tam baví, tam paří a já normálně fakt věřím tomu a doufám, že to tak bude, že v tom létě fakt tady, já nevím, ta vláda dostane rozum a začne tu prostě panovat klasický, normální, zdravý rozum. Selský. Zdravý selský ano, rozum. To mi stačí. A že v tom září prostě to bude fakt jako jedna z prvních akcí a bude to taková i vlastně, když vezmu do historie, tak vlastně ty barvy a tak to pochází z Indie. Aha. A je to taková oslava života, jo, ty barvy, mm-hmm. To je na vítání jara. Jo, tam je to vždycky jako prostě na jaře, takže já bych si moc přál, aby to prostě ten rainbow, aby to byla spojitost ty barvy, že prostě oslavíme jako život, jo? Že oslavíme zase ten návrat do toho života. Takže pevně věřím, že to takhle dopadne, no. To by bylo fajn. Tak jako já vám to budu jenom přát. Hele, víš ještě něco víc jako nějaký tady tom půdu, jak teďka říkáš, jako že jste z té Indie, nebo tak zajímal se za to třeba někdy jako vliv těch barev a tady tohle, nebo... Ne, to bylo fakt čistě jenom na tu nějakou tu oslavu, ale přesně jako to už, jako možná, že jsem to kdysi věděl, že když mi to říkáš, tak něco v hlavě mi tam šrocuje, ale to si teď nespomenu, to už je moc dávno. Ale jako ze startu vlastně, když jsem začínal dělat Rainbow, tak jsem chtěl o tom vědět opravdu co nejvíc a měl jsem ji načtené a že to je prostě i nějaký indiánský svátek, to dokonce byl. Aha. Jo, takže fakt jsem si to tak načet, ale... To už je 5-6 let, no. Okay. Od té doby už jenom Rainbow tady, takže nic jiného neví. No jak je to ve světě? Ve světě si myslím, že to funguje dobře, ale jako fakt úplně nejvíc to je, vím, že kolem toho roku 2015, 2013, 2014, 2015, to ve světě jelo prostě úplně strašné bomby. Já mám taky pocit, že to mělo takový bomby. Ten pík tam úplně, že to úplně. Vystřelilo a teďka vlastně jako... Oni to vystřelili, ale říkám tam, to je strašně nákladná akce, jo, a prostě pokud vám nepřijde určité množství lidí, tak je to prodělečné. No, tak to nemůžete, to se prostě nedá dělat, jo. Takže my taky, kdyby prostě tam začalo chodit 1000 lidí, tak to se nedá utáhnout, jo. Takže já si, jako viděl jsem, jak to všechno vystřelilo všude, no a teď to pomalinku jako zase upadá, ale to je asi jako, jsou to takové modní záležitosti, jediné vlastně, co vždycky vydrží je hudba, akorát se mění žánry, jo, takže to, asi i to k tomu patří, no, akorát říkám, my jsme to postavili hodně i na těch rodinách s dětmi, takže prostě fakt všichni se tam jdou vyblbnout a já věřím tomu, že prostě jak budou ty děti se z nich stávat i dospělí a oni budou mít děti, takže tam zase budou chodit a že prostě budeme fakt pro ně čím dál tím lepší a že to bude prostě fakt jednou taková tradice rodina. Takže vezmu i babičku, která kdysi byla maminka, takže to by jsem chtěl. To jo, no. Hele,
Martina Wolfová se tady ptá, na čem se celý rok maká, jako člověk neví, co si konkrétně představit. No ale já myslím, že to tady Roman takhle nějak jako řekl, že prostě je to marketing, je to prostě zajišťování různých těch skladování. I ti dodavatelé, jo, prostě tam jsou ty komunikace s nima, rozplánování marketingu, říkám, když to tak vezmu, tak jenom to, hlavně že hlavně nevíš, kdy to skončí, že? Ty vlastně nevíš, jako to je furt jenom takový, jako... Jako neví prostě, kdy to jako... No, je to prostě koloběh, než třeba, řeknu třeba blbé tričko, jo? Než jenom to tričko odsouhlasíme, protože vždycky je na něm nějaký potisk, tak jenom to, než odsouhlasíme, tak to třeba trvá půl roku. Od grafika počínaje, prostě přes vzorky, které nám tady pošlou, přes gramáž toho trička a všechno, tak ať je to hezké, ať je to prostě dokonalé a není to nějaký... Že někdy nám přijde prostě to srdíčko naše úplně pokřívené, škaredé, stává, takže to stejné medaile, čekáme na vzorky, jak se nám budou líbit, nebudou se nám líbit, jo, to je prostě, říkám, to je furt koloběh. To jsou ty střípky, které člověk se jako takhle neuvědomí. Ano, to prostě, když to fakt někomu řeknu, že půl roku se maká na tom tričku, tak nikdo nevěří, ale než to fakt grafik zpracuje, než zase to jde do tiskárny zpátky, trvá, no. Já si to umím představit. No. Hele, já bych vám všem chtěl jenom připomenout, že můžete poslat nějaký donate, máte tam takový dolárek dole v chatu a můžete poslat nějakou samolepku, budu za ní moc ráda. Můžete podpořit vznik dalšího dílu a popřípadě PayPal nebo QR kód. Díky moc. Jo. Ale to je fakt strašně důležité, si myslím, že v této době prostě podporovat a tady jako tohle jsou, takže... Takže kolik jsi donesl? Já jsem donesl mikinu. Jo, krásně. Ty jsi mi donesl ten svůj čas, ten obsah a to je prostě krásný. Jo, a jenom to, že jsem přijel, tak beru za to 10 000, takže v pohodě. Jo. Ne, Roman přijel zrovna jako zadarmo, dokonce jsem se ptala, jestli co pije, ale říkal, že řídí, takže jsem ani nemusela kupovat žádnou láhev, takže Roman je vlastně tak trošku jakoby sponzor tohle dílo, já ti za to děkuju. No, tak jako víš co, třeba u tebe je to takhle, ale zase teďka mají přijet třeba lidi z Brna, tak tam už jim prostě musím zaplatit cestu, že jo, a jako když se nad tím zamyslím, tak oni mají vlastně jako to je celý půl den, že jo, tak oni jsou zrovna dva budou, takže víš co, tam prostě tu dvojku jim dám, jako, že jo, asi jo, jako takhle. Nic nefunguje zadarmo. No, jako ve výsledku to, co jsem teď vydělala vlastně na dvou streamech, protože jsem teď na dvou streamech vydělala na každém streamu zhruba 1000 korun, tak vlastně teďka třeba jako padne na tohle hosta, jo, takže jako šul nul úplně. Prosím vás, jestli si myslíte, že někdo něco někde dělá zadarmo umělci a tak, ono to fakt tak nefunguje v tom světě, jo, takže... Proto se mi líbí, jak si zhodnotil to studio tady. Jo, je to třeba fakt podporovat, prostě tady fakt nevidět, že prostě ty prachy tady jsou, jako v tom studiu. Trošku, jo, no. Jo, takže, jo, určitě. Jo. A tak je to o tom se přizpůsobit, no. My jsme se právě s Romanem bavili vlastně o tom, on mi to tady říkal, že to je hezký, teď koukal na zbraně a říkal, ty jo, tak to je jako hustý, ty v tom něco máš. Já říkám, musí se člověk prostě přizpůsobit a tam jsi vlastně říkal, že ty se jako nemáš jak přizpůsobit. Jako. Ten rainbow tam prostě buď se povolí, nebo se nepovolí ty lidi a jinak to prostě jako nepůjde. Tady my nemáme jak, ale vlastně rainbow run není naše jediná akce. Jo, my fakt děláme i akce třeba pro nějaké městské obvody, Takže máte tábory. Nějakou společnost? To jsou vlastně, když jsem začínal v roce 2013, tak jsem založil akcičky SRO. Je to zapsaný spolek, ale to jezero, já jsem tam chtěl mít jako v názvu pohádku, jak byly Příšerky jezero, tak prostě jsme to takhle udělali. A já jsem vůbec netušil, do jakých rozměrů se dostanem. Jo, já říkám, tu jsem si to založil a že budu dělat jenom nějaké tábory, jo, jeden nějaký turnus o 50 dětech a teď se to prostě rozjelo tak, že fakt je, že mi třeba za rok od května do září. No. Máme všechny víkendy třeba úplně plné, ještě i v týdnu prostě nám tam se mačka vždycky nějaká akce, jako už, fakt? To, už to nemáme fakt jako kdy dělat, protože my říkám, děláme, teď doufám, že stíhnou otevřít ty školy, my tam máme nějakých 5 škol v červnu, už z minulého roku, já by se mi to strašně chtěl už splnit, už udělat tu akci, oni se na to těší, ty děti, jo, my tam máme fakt vodní bitvu, skluzavku, to rainbow. Všechno to tady mám jako nachystané, no, musím uznat, že to, co jsem se jako dívala, tak bylo fakt jako neskutečný. Já teďka jenom dávám sdílet jakoby náš rozhovor na Facebook, Woman Life, že mi napadlo, že bych to tam vlastně jako věci třeba mohla dávat, že když už mám ten rozhovor. Tak jako, jo. Takže jsem tam dávala. A ty akcičky, dobře, to k tomu se ještě dostanu, takže to byla jedna, ale co teda ještě mimo to, jako,
Takže Rainbow Run, potom máte ty, ten dětský tábor, jo, to se jmenovalo, to bylo motivovaný. To jsou různý typy, to že? My máme právě nebo... že my to máme, jednou to bylo do komiksů, teď jsme to měli do aut, jsme se stavili normálně, fakt zavřeli úplně, říkám, jestli to nechceš rozebírat, tak se mě teď na to neptej, protože jak začnu vykládat o autech, které jsme se stavili, tak to je náhodinu. Tak pojď do toho, pojďme na auta. Takže já vám jenom to vysvětlím. Zase pokud někdo chce, můžete teďka se podívat, nebo já si to tady najdu. A jedním, jako s druhým takovou odnoží toho, co Roman jako takhle se svojí partou lidí prostě pořádá, tak jsou komiksový tábory. Ale za mě to jsou podle mě drill tábory. Tak běhá se tam trošku, no. Tak běhá se tam trošku, děcka de fakt jako... vidět, že Roman byl policista. Protože jak si založil ty ruce na té kameře, také pracky. Děcka, já jsem to nové pustila. A tam prostě jede styl, jakože malí děti s copánkama v dešti se plazí v bahně a mají ruce za zády. No, jako bez srandy. Ale teď vidíte, jak ta malá holčička drobná úplně to drtí, protože jo, je prostě vyhypovaná. Ale to, co chci říct, je krásný, že vy jako umíte jako pracovat s těmi dětmi a to se mi hrozně moc líbí a já myslím, že rodiče musí být totálně nadšení a teďka jenom ještě nechám mluvit. Chci moc poděkovat Bohumilu Malému, dnešní vstupné za 100 korun, moc si děkuju a díky moc, seš hodnej. No tak jako, takže tohle, tak tenhle komiksový, na který já jsem viděl, tak ten byl auta a bylo to, jak znáte, Cars, jako tak to bylo v tomhle stylu. Takže pojď úplně od začátku, přebírání dětí a takhle úplně, to bylo. Jako když my jsme vlastně začínali s těmi tábory, tak měli jsme nějaké akční hry, nějaké fyzické a tak dále, ale furt jsme se strašně báli, jak to ty děti tu vlastně v dnešní době, jak ten fyzický tábor vezmou, jo? Mm-hmm. Ono to uschne, jako my ty děti neženeme do mrazu, že by bylo minus 30, to je prostě jenom déšť a jenom my dospělí se bojíme deště. Já tam vidím jednu blondýnečku, která normálně s takovým jako šťastným výrazem, normálně jako jestli bude rychlejší než ten kluk za ní, si drží takhle ruce a plazí se v bahně prostě. Oni jsou tam fakt šťastné ty děti. My máme od 5 do 5 do 17 let, jako máme takový rozstyl. Jako ty Mary, já jsem mám mírně malý. Mírně, jo. Třeba 9 let. Díváš se ještě na 9 let? Ne, to už jsem...